Vítězslava Kaprálová, které se v Brně říkalo Vitulka nebo Vitka, byla česká skladatelka a dirigentka, které osud vyměřil pouhých 25 let života. Navzdory této skutečnosti, tomu extrémně krátkému období, které jí bylo umožněno prožít, a navzdory vlastně celoživotní nemoci, se kterou bojovala, tak dosáhla toho, co by se zdálo být snem i pro naše dnešní současníky. V Brně se zapsala do třídy dirigování a kompozice na Brněnské konzervatoři jako vůbec první dívka v historii. A ve studiích potom pokračovala v Praze a nakonec i v Paříži. A svoje studia zakončila u Bohuslava Martinů. Absolvovala svými skladbami, které sama dirigovala, jak v Brně, tak v Praze. A svou vojenskou symfonietu v roce 1938 dokonce dirigovala v Londýně na festivalu soudobé hudby. A tento koncert vysílala slavná BBC, která tehdy začínala svou existenci. Co je pro mě ale ještě důležitější, je to, že dosáhla nejen těchto, dá se říct, mediálních úspěchů, byla o ní napsána kniha, byl podle ní zfilmován film, točí se dokumenty. Společnost Vítězslavy Kaprálové sídlí v kanadském Torontu, takže dosáhla obrovské vlastně mediální slávy. Ale myslím si, že to nejdůležitější je, že v tom krátkém životním období dokázala po sobě zanechat asi 40 skladeb, z toho asi 5 velkých symfonických, které se běžně hrají, alespoň tedy Brněnská filharmonie se je snaží dost často hrát. A ty skladby dokazují, že její talent byl opravdu veliký, obrovský a ta hudba je vlastně životná do dneška. Lze se jenom dohadovat nebo si představovat, jak by vypadala její tvorba a její talent, kdyby jí osud dopřál delší časové období, ale myslím, že i to, co po sobě zanechala, je naprosto mimořádné a velkou pozornost si zaslouží do dneška.